Vítejte u další epizody podcastu Too Loud. My jsme bráchové Martin a Tomáš a dneska se pobavíme o 3 koncertech, který nás za celou dobu bavili zatím nejvíc. Ale než se do toho pustíme, tak vám řekneme nějaký novinky na začátek. Já bych začal novou písničkou od francouzské kapely Rise of the North Star. Protože na novou hudbu od téhle kapely jsem byl docela zvědavej. Tím důvodem je to, že před nějakou dobou oznámili, že se vzdálej od hlavního tématu, kterému se věnovali už dlouho, a to je nějaká japonská mytologie a celkově japonská kultura. Takže jsem byl zvědavý, jakým směrem se teďka vydají. A musím říct, že nějaká velká změna se neodehrála. Pravděpodobně se změnil jenom ten obsah, ale hudba zůstala víceméně dost podobná. Možná tam cítím malej návrat k tomu, co hráli ještě dřív, než se na to Japonsko vrhli, ale možná jsem jedinej. Co myslíš ty? Tak já jsem ten song slyšel zatím jenom jednou a musím říct, že na to, jak teasovali, že se budou vracet ke starému tématu nebo ke staré tvorbě, tak mi to nepřijde vůbec. Přijde mi, že jsou v takovém jako kolotoči, točí se furt v tom samém. Vlastně mi ani nepřijde, že by v tom byl nějaký jako element toho hardcoreu. Přijde mi to hodně nu metalový a doufám, že další singly budou lepší. Já jsem na jednu stránku rád, že přišli s trochu jiným refrénem, než je u nich běžnej, protože v poslední době jejich refrény vypadaly tak, že se dokola opakoval název té písničky a to mi přišlo už takový dost basic a tím, že to bylo u spousty jejich písniček, tak mi to trošku vadilo a u tohohle songu, který se mimochodem teda jmenuje Neo Paris, tak je ten refrén trošku jiný. Neříkám, že světobornej, určitě to není něco, co bychom nikdy neslyšeli, ale díky za to, že neopakujou Neo Paris, Neo Paris, Neo Paris. Neo Paris. Ale já musím říct, že po prvním poslechu jsem ten song na nějakou dobu odložil, teď jsem se k němu zase vrátil a běžel mi třeba 3krát po sobě, takže mě to vlastně nakonec docela baví a uvidíme. Třeba v těch dalších písničkách ukážou, že tam proběhla nějaká větší změna, ale zatím mi přijde, že ta změna bude prostě jenom v tom obsahu. Každopádně nějaký info, kdyby mělo vyjít nový album, zatím myslím nemáme, takže počítám, že někde během léta by to vyjít mohlo, ale není nic potvrzený. Přešel bych teda na další novinku. Další novinkou je to, že Limp Bizkit teasujou nějakou novou hudbu. Ne, že by vyloženě teasovali nějaký nahrávky, ale na Instagramu se objevily fotky ze studia a my se moc těšíme na to, s čím přijdou, protože to poslední album vlastně bylo dost dobrý a já doufám, že už brzy budeme moct poslouchat nový Limp Bizkit. Já jsem na to taky zvědavej. Je vlastně zajímavý, že ten gap mezi Gold Cobra a tou další nahrávkou Still Sucks tak byl docela obří, to bylo několik let a teď to vypadá, že se zase vrátili do běžného provozu a budou vydávat alba po nějakých standardních intervalech. Tak třeba dostali po těch letech nějakou zpětnou vazbu na to aktuálně poslední album a třeba vychytají nějaký mouchy a to nový bude totální pecka. Uvidíme, protože oni pak říkali, že Still Sucks měli nahraný už taky mega dlouho, takže Bůh ví, jestli to taky nevyjde třeba za 7 let, ale doufám, že ne. No, bylo by jim to možná trošku podobný. Akorát Fred už by se nemusel za toho dětka převlíkat. Tak to jsme projeli docela rychle. A poslední novinkou, kterou dneska zmíním, je nová hudba od Parkway Drive, který přišli s novou písničkou Sacred. A nevím, jak to působilo na tebe, ale mně se ten single docela líbí a přijde mi, že je to trochu návrat k jejich staršímu albu Aire. Já jsem se toho vlastně docela bál, nejdřív jsem si to nechtěl ani moc pouštět, protože to poslední album Parkway Drive mě nebavilo, ale musím teda uznat, že tenhle song se jim poved. Možná ho budu poslouchat i víc, než jenom jednou, a ačkoliv to teda má stále prvky nějakého nového metalu, spíš než metalcoreu, tak musím říct, že je to super. Jediný, co mi přijde, že to kazí, je ten breakdown, což je teda věta, kterou moc často neříkám. Ale přijde mi, že ten breakdown tam je takový navíc a že se tam možná nehodí. Mně tam ten breakdown za stolik nevadí, i když mi přijde, že je tam trošku našroubovaný na sílu.
A zároveň mi přijde, že ta písnička má takový různý části, který k sobě zdánlivě vůbec nepasujou, ale zároveň jako celek se mi ta písnička líbí. Myslím tím, že třeba ty sloky mi přijdou takový dost metalcoreový, zároveň docela houpavý a vlastně docela heavy. Ale samotný ten refrén je naopak taková klasická Parkway Drive zpívaná věc a k tomu je potom přilepený tenhle brutální breakdown. Takže ty spojení jsou možná maličko zvláštní, ale jako celek mě to baví a určitě za dlouhou dobu je to jeden z těch singlů, který budu poslouchat rád a už teď se k němu vracím. Mně dokonce přijde, že jedna část, taková two-stepová, je jak vystřižená z Carry-Onu. Dokonce jsem to srovnával a je to jako dost podobný. Tak to už je velký návrat do minulosti. Což já si nestěžuju, to je super. Chápu. Ale ten breakdown mi teda přijde jak taková ta nákaza od Lorna Shore, kterou ty kapely trošku trpějí. Že chtějí do zdánlivě, nechci říct měkký, ale měkčí písničky, dají prostě brutální breakdown. Ale overall ten song je super. Pokud takhle bude znít i zbytek alba, tak budu spokojený. Yes. Tím bychom měli novinky za sebou a můžeme přejít na hlavní téma. A tím jsou dneska ty nejlepší koncerty, které jsme v životě zažili. Každý vybereme 3 a možná potom ještě přidáme něco málo, co stojí za zmínku. Budeš začínat? Tak já začnu od 3. místa. Ještě teda řeknu, že to bylo velmi složitý vybrat ty koncerty. Mám jich tady v poznámkách napsaných dohromady asi 10, takže budu ještě na místě rychle vybírat. Já do toho ještě skočím a řeknu, že jsem si myslel, že to bude mega easy. Že to bude úplně jasný, že budu hnedka vědět, který 3 zmínit. Nakonec jsem se do toho zamotal úplně stejně a mám jich vypsaných třeba 20. Jo. A hrozně tam hraje roli, kdy jsem tu kapelu viděl, kde jsem tu kapelu viděl, jestli jsem třeba tu kapelu vůbec znal nebo neznal, všechno hraje roli, takže jsem mega zvědavej. Tak co tam máš? Takže na tom 3. místě mám Suicide Boys. Což je teda vlastně rapový duo. Ty vystoupili v roce 2023 ve Fortuna aréně v Praze. Já to tady možná budu říkat jako typ Sport Arena, protože jsem na to zvyklý. A to byl teda koncert, kde já jsem fotil, protože já fotím koncerty pro hudební médium Klubovna a byla to nějaká moje první zkušenost s focením velkého koncertu v hale. Do té doby jsem fotil jenom nějaký klubový koncerty, popřípadě venkovní malý akce. Takže to je určitě jedním z faktorů, proč ten koncert si tak hrozně dobře pamatuju a proč ho mám zafixovaný jako dobrý. Ale samozřejmě to není něco, podle čeho bych to měl hodnotit. No jasně, v něčem to prostě muselo být 3. nejlepší. No jasně. Samozřejmě fotili se první 3 songy a po 3 songách jsem šel normálně do davu si to užít. Nebudu to tady víc rozpitlávat, jak tohle funguje. A bylo to skvělý. Byli tam vlastně samý mladí lidi a bylo vidět, že je to něco takového jako novýho, že to ty mladí lidi hrozně moc poslouchají, což samozřejmě myslím lidi v mém věku, takže kolem třeba 20 let. Nebyli tam starci, jako jsem já? No, takový tam teda chyběli zrovna. Ale bylo to hrozně propracovaný, ta show, hrozně rychle to utíkalo, měli strašně dobrý zvuk, hráli teda na half playback, což mě moc jako nevyhovuje, ale nějakým způsobem to tam fungovalo a ani to vlastně nešlo moc poznat. Samozřejmě jsem tam byly ty části, kde jsi to slyšel, ale lidi řvali texty, byly vlastně obří mošpity a circle pity, což mě velmi překvapilo. A byli i docela dobrý, do jednoho jsem nalítnul s brašnou na foťák, ale nějak jsem to přežil. A určitě si myslím, že si to zaslouží moje 3. místo. Nice. Ono je pravda, že třeba u těch rapových koncertů jsou ty half playbacky celkem standard. Takže asi nic, kvůli čemu by se člověk měl čílit. V dnešní době jo, no. OK, tak já přejdu na svoje 3. místo a znova teda zopakuju, že to nebylo easy. Strašně jsem řešil, jestli to budu hodnotit podle toho, jak já jsem si to užil, nebo třeba jestli ta kapela byla nějak legendární a jsem rád, že jsem ji vůbec viděl, nebo podle nějakého jiného kritéria a nakonec prostě převládnul nějaký obecný pocit. A pro mě na 3. místě to jsou Lionheart v roce 2016 v Rock Caféčku. Welcome to the West Coast. What you bringing? This is LHAC.
když Lionheart ještě nebyli tak extra známí, protože v dnešní době už headlinujou svoje vlastní tours, jsou profláknutý, víceméně si myslím, že jsou třeba na úrovni Hatebreed v dnešní době. Ale v roce 2016 byli víceméně malou kapelou. Sice to tour, který jeli, headlinovali už tenkrát, ale to tour prostě bylo relativně malý. A já jsem tady hrozně rád za to, že jsem je viděl vlastně v tuhletu dobu, protože to tenkrát bylo úplně jiný. Já si doteď pamatuju, jak jsem tam stál a čuměl s otevřenou hubou, jak strašně tvrdý to bylo. Protože v téhletý době hráli ještě spoustu starých songů, jako třeba Pure Anger, což dneska už prostě neuslyšíš. A já jsem odcházel z toho Rock Café spocený jako prase, rozmlácený na kaši. Jako vždycky z Rock Café. Jako vždycky. No a samozřejmě s úsměvem na tváři, spokojený. A těch koncertů Lionheart v Rock Caféčku bylo několik po sobě. Myslím si, že minimálně 3. Ale tehle jedinej byl vlastně před tou jejich pauzou, kterou si dali asi třeba na rok, na 2. A bylo to vlastně ve chvíli, kdy já jsem se do Lionheart zamiloval a byl jsem hrozně rád, že jsem je stihnul předtím, než končej. Samozřejmě to jsem ještě netušil, že se celkem brzo vrátěj, ale o to víc ten koncert hrál pro mě nějakou roli. No. Takže tolik za mě. OK. Trošku jsem čekal, že budeš mít nějaký Lionheart ve svém listu. Jo, tak byla to nějaká éra, kdy jsem neposlouchal skoro nic jiného. No jasně. Já teda plynule navážu. Ty v mém listu taky očekáváš jednu kapelu, si myslím. A to jsou teda Stick to Your Guns. Neočekával jsem, ale dává to smysl. OK. Stick to Your Guns jsem teda viděl 2krát. Jednou na Rock for People, kde, ačkoliv to v tu chvíli byla moje nejoblíbenější kapela, tak mě to vlastně moc nebavilo. Hráli nějak odpoledne, byli bez energie a tak. Ono někdy hraje roli i to, který lidi na ten koncert přijdou. A mně někdy přijde, že Rock for People v některých okrajových případech trošku dojíždí na to, že jsou tam fanoušci různých žánrů, který se někdy sejdou na nějakou kapelu, kterou třeba tolik neznají a potom seš v davu, který třeba může být velký, ale polovina lidí tu kapelu vlastně nezná. A o to hůř to třeba může působit, takže není nad to vidět tu kapelu třeba někde v klubu, kde jsou fakt ty die hard fanoušci. No jasně, no. No nicméně já jsem se v roce 2023 vydal do Lipska v Německu, kde hráli koncert k výročí 10 let od vydání alba Diamond, což je mý nejoblíbenější album asi ever. A nemám co k tomu asi víc říct, než že to bylo úplně úžasný. Samozřejmě úžasný bylo i to, že jsem pak spal na nádraží v Lipsku, když venku mrzlo. Samozřejmě to trošku přidává tomu koncertu vlastně to dobrodružství jet jako do Lipska a pak tam chrápat někde venku. Jasný, jo. Ale samostatně ten koncert byl fakt skvělej. A takový asi legendární klub. Byl skvělej zvuk, skvělí lidi, skvělý předkapely a celý ten večer byl prostě fakt úžasný. Já jsem odcházel úplně nejvíc spokojený, slyšel jsem celý svoje nejoblíbenější album ever. A tak no, jen jsem musel kvůli tomu do Lipska, takže jsem utratil víc peněz. To mě v tu dobu asi trápilo nejvíc. Tak jestli jsi odjížděl spokojený, tak to stálo. No samozřejmě. Já mám Stick to Your Guns taky rád, ačkoliv mají u mě malej černý puntík za Jesseho keci. Tak ale tehle koncert ti docela závidím. Diamond je skvělý album a vidět ho celý naživo je fakt super. Mně přijde, že když už jsem měl možnost slyšet nějakou kapelu hrát celý album, tak to většinou bylo album, který mě zrovna nebaví. Takže by to bylo takový osvěžující slyšet zrovna album, který mě baví. Ale bohužel, myslím, že jsem byl zrovna mimo Čechy, takže to nešlo. Ale věřím, že to stálo za to. Tak já přejdu na svoje druhé místo a tohle jsem docela zvažoval, protože ten koncert samotný asi ničím extra nevyčníval, ale přijde mi, že si to koncertu v úvozovkách, abych to zase nepřeháněl, trochu vážím, protože to je koncert, který se odehrál ještě předtím, než ta kapela vybouchla a to jsou Spirit Box. Yes. Který jsem viděl těsně, ale fakt hrozně těsně před covidem, než se všechno uzavřelo, takže rok 2020 a oni tenkrát jeli turné společně s After the Burial a v tuhle chvíli vlastně nevyšlo ani Holy Roller,
Takže to byl vlastně takový hodně rare koncert, kde ty Spirit Box ještě vůbec nebyly známí. A samozřejmě hráli i super songy typu The Mara Effect. Takže bylo skvělé je vidět v téhletý úplně původní formě. A zároveň bylo fajn i u merchového stánku pokecat s Courtney. To už se ti dneska moc nestane. No jasně. To ti vlastně docela závidím. Já si pamatuju, že jsem tenkrát zvažoval, jestli jet nebo nejet. Už vlastně nevím, proč jsem nejel. Na to si teď nespomenu. A vím, že v tu dobu bylo víc těch koncertů. Byly takový ty poslední koncerty a já už jsem tenkrát neviděl nic a tohle byl jeden z těch, který jsem chtěl vidět nejvíc. A pak jsme dlouho čekali na to, až se Spirit Box zase tady objeví. A mezi tím se toho u nich docela hodně stalo. Protože Holy Roller vydali a od té doby o nich věděl úplně každý. Je to tak, no. Zároveň mě docela zklamali tím výkonem, který podali na Brutalu loni, takže mě to fakt mrzí, že jsem tenkrát nebyl, no. Musím říct, že na tom Brutalu mě taky zas tak nepřesvědčili. Bylo to takový trošku mrtvý. Nebo mi spíš přijde, že ta hudba, kterou dělají, je dobrá na poslech, ale je to tak na to stát a kejvat si hlavou, než u toho nějak jako zběsilé skákat, běhat v nějakém circle pitu nebo tak. Nevím. Přišlo mi to spíš tak jako na stání. Já mám tehle ten koncert ještě spojený s tím, že jsem taky zvažoval, jestli teda jet nebo nejet, protože jsem den na to odlítal na Kypr, takže jsem po návratu z koncertu měl asi tak 3 hodiny spánku a potom jsem jel do Vídně a odlítal pryč. Takže docela náročný den, ale stálo to za to. Myslím si, že to byla fakt jako super příležitost tě vidět v malém klubu, která už se vlastně nebude opakovat. Mně vlastně dochází, že už je to docela dávno. 5 let zpátky, vole. Jo, to se nezdá. Je docela hustý. A teď už je to dvojnásobně nominovaná kapela na Grammy. Takže jak říkám, velký změny. Je to tak, no. No ale dostáváme se na stupně vítězů, takže jsem mega zvědavý, co u tebe vyhrálo to pomyslný první místo. Protože to klidně může být nějaký z koncertů, který jsem zažil taky a uvidíme, jestli se třeba netrefíme do toho stejného. No, já si myslím, že jo. Nejspíš. Tak o to zvědavější jsem. Vybrat pro mě první místo vlastně bylo úplně nejjednodušší, protože to je koncert, na který furt vzpomínám a furt ho zmiňuju. A to je koncert Turnstile na Rock for People v roce 2019. OK, ten jsem zažil. No, což samozřejmě možná je to blbý porovnávat s normálníma koncertama, když se to odehrávalo na festiáku. Tak, je to koncert jako koncert, no. No, ale tak prostředí je trošku jiný. Furt to má jako jiný vibe, než v nějakém klubu. Tím, že to ani nemá vyloženě před kapely a že to není headliner nebo něco, chápeš? Je to prostě rozdílný, nebo tak to vidím já. Jo, vím, co myslíš. Nicméně, tohle byl asi fakt nejlepší koncert, který jsem kdy zažil. A já prostě furt nechápu ten koncert. Já jsem doteď neviděl nic tak dobrýho. Pamatuju si ty two-stepy, co tam všichni jeli v tom stanu. Vlastně tam bylo i docela málo lidí, ale přišli tam fakt jenom ty fanoušci Turnstile a ty tam dali takovou energii, že to asi fakt nikdy nezapomenu. Víceméně jsem něco takového zmiňoval už na začátku, že na Rock for People se někdy může stát, že jdeš na koncert a potkáš tam lidi, kteří třeba tu kapelu tolik neznají a přišli se podívat třeba jenom z nějaký zvědavosti, což samozřejmě není vůbec na škodu. Je dobře, když jsou lidi zvědaví a chtějí objevit nějaký nový kapely, ale může se samozřejmě stát, že když jdeš potom na třeba hardkorovou kapelu nebo metalovou, tak tam potkáš lidi, kteří třeba neznají nějaký nepsaný pravidla. Jakože třeba v Circle Pitu někdo spadne, že ho máš sebrat a ne si do něj kopnout. A přišlo mi, že tady na tom koncertě se to zrovna sešlo, že tam byli fakt lidi, kteří přišli cíleně na Turnstile. Byli tam vyloženě fanoušci hardcoreu, případně nějaký jako jiný tvrdý hudby a ten koncert byl topovej. Je to tak. A dokonce mám suvenýr, jsem si tam koupil to triko a v životě ho nevyhodím. Jako musím říct, že tady ten koncert jsem taky zvažoval do svýho listu. Hodně. A zvažoval jsem ho upřímně i na první místo. Nevím, co se stalo, nakonec jsem se rozhodl, že tenhle koncert já osobně bych zařadil do nějakých těch zmínek nakonec, ale určitě je to něco, na co rád vzpomínám, protože to bylo naprosto skvělý. A znova je to nějaká kapela, kterou jsme viděli na malý stage, i když to bylo na festivalu, tak dneska už vyloženě klubovou akci, která by byla v nějakém malém klubu typu Rock Café, Turnstile nezažiješ. A co máš teda ty jako první místo? No,
Já jsem přemýšlel nad tím, jestli shrnout třeba všechny nějaký legendární kapely, které jsem viděl, protože od určitý doby jsem se rozhodl, že bych si rád odškrtnul každou velkou metalovou kapelu typu Metallica, Iron Maiden, AC/DC, Alice Cooper, třeba ještě Kiss a jim podobný. A ten seznam se mi docela dost zaplňuje, ale přijde mi, že některý z těchto koncertů, zejména třeba u Iron Maiden, byly takový, že jsem odcházel s pocitem, že jsem spokojený, že jsem tuhle kapelu viděl, ale ne, že bych byl nadšený z toho koncertu. Takže nakonec jsem se nad tím zamyslel trošku jinak a u mě to nakonec vyhráli Architects, ať už v roce 2018 nebo 2019. Oba ty koncerty se odehrály ve Forum Karlín. A proč jsou na prvním místě? Tak zaprvé jsou na prvním místě proto, že to byla jejich zlatá éra, kdy vydávali ty nejlepší desky, ať už to bylo po vydání All Gods nebo Holy Hell, ale co já jsem si nejvíc z těchto koncertů odnášel, byla ta naprosto neuvěřitelná atmosféra, která v tom Karlíně rezonovala. To bylo fakt něco absolutně nepopsatelného. Nedokážu popsat tu atmosféru, která tam panovala. Samozřejmě člověk cítil taky nějaký odkaz na Toma Serla, který bohužel zemřel, kytarista Architects a brácha bubeníka Architects. A přišlo mi, jakoby v tu chvíli všichni na toho Toma vzpomínali, jakoby všichni nějakým způsobem chápali, co se stalo a úplně jako splynuli s tou kapelou. Takže na základě tohodle pro mě jasný první místo. OK, s tímhle koncertem naprosto souhlasím. A mám ho dokonce taky napsaný, nebo respektive mám napsaný ten v roce 2019, protože jsem je dřív neviděl. Byl to vlastně můj první koncert Architects a bylo to prostě takový výjimečný. Nevím, jak jinak to říct, než že to prostě byl výjimečný koncert. Je to tak, já to cítím úplně stejně. Mně na jednu stránku přišlo, že tam panovalo nějaký takový jako napětí, ale takový jako příjemný napětí. A zároveň člověk se cítil strašně uvolněně, skoro to byla taková terapie. Asi jsem nezažil jiný koncert než tenhle, kde bych cítil něco podobného. Bylo to fakt úplně jiný. Ten koncert byl prostě fakt zvláštní. V dobrým slova smyslu. No jasně, v dobrým slova smyslu. Vzhledem k tomu, že jsem byl na obou, tak já mám pocit, že na mě působili oba úplně stejně. Ale možná ten 2019 byl ještě o maličko lepší. Na druhou stránku ten 2018 se mi líbil ještě i proto, že jako předskokani tam byli While She Sleeps, který mám mega rád, ale jak říkám, oba dva byli naprosto skvělí. A trošku mě mrzí, že od té doby jsem nic takového u Architects už necítil. Bohužel no. Ať už je to nějakým odklonem od toho jejich původního zvuku, tak i samozřejmě chápu, že se asi nechtějí nekonečně trápit tím, že Tom zemřel a chtějí jít prostě dál, ale ty jejich nový koncerty, ačkoliv jsou stále super, tak tohle už ve mně prostě nezanechávají. Víš, proč ten v roce 2019 byl lepší než ten předtím? Protože jsi tam byl ty? Je to tak. Je mi to jasný. Je pravda, že já jsem na tom v roce 2018 byl asi sám. Takže jo, 2019 lepší. Tak jo, tím bychom to měli uzavřený a já bych teda zmínil ještě pár nějakých koncertů, který by měly padnout, protože vybrat jenom 3 bylo prostě impossible. S tímhletím listem bych teď pro změnu začal já a určitě za mě stojí za zmínku úplně každej, ale doslova každej koncert Terror. Je úplně jedno, kde hrajou, kdy hrajou, je mi to úplně fuk. Tahle kapela má nejlepší koncerty na světě a nikdo mi to nikdy nevyvrátí. Je to tak no. Taky tady mám napsaný každý koncert Terror. Zároveň bych zmínil jednu kapelu, kterou jsem objevil úplnou náhodou. Vlastně jsme ji objevili společně na Brutalu v roce 2019 a to jsou Raised Fist. Který mě úplně odstřelili. Za prvý atmosféra jako prase, protože poprchávalo, byly červánky a byla duha.
A do toho tam naběhla pro mě v tu chvíli úplně neznámá kapela, která rozebrala stage na malý součástky a já jsem prostě jenom čuměl. Yes, to bylo skvělý. A poslední, co bych zmínil, tak stejně tak jako každý koncert Terror je dobrý, tak každý koncert While She Sleeps je dobrý. While She Sleeps jsou moje srdcovka a víceméně je to kapela, kterou když vidím, tak crowdsurfuju ve 100% případů, což se mi u jiných kapel zas tak moc nestává. Ale konkrétně bych vybral koncert, který se odehrál v roce 2023 na Brutalu, protože tam jsem zažil ten nejčistší zvuk, který jsem kdy na jakýmkoliv koncertě slyšel. Fakt pecka. Takže takhle za mě. OK. Tak já teda začnu s mým listem, jo. Jako první bych chtěl zmínit Highways, který hráli loni v pražském Bike Jesus. Pro mě vlastně nově objevená kapela v tu dobu, ze který jsem byl úplně udělaný. A jsem doteď, protože geniální. Možná jeden z nejlepších klubových koncertů, co jsem viděl. Mm-hmm. Další tady mám Crosses. Který hráli v Roxy taky minulý rok, shodou okolností, což je teda kapela, ve který zpívá Chino Moreno z Deftones a bylo velmi zvláštní ho vidět tak zblízka. Trošku jsem se cítil jak faninka v tu chvíli. A posledním koncertem budou asi Cult of Fire, který hráli z Prague Symphony Orchestra loni na Brutalu. OK, taky mě to napadlo. Ty vlastně hráli Smetanovou Vltavu. To bylo teda taky dost výjimečný, takže jsem velmi rád, že jsem to mohl vidět a bylo to fakt úžasný. Za mě to bylo taky skvělý. Byl bych docela rád, kdyby to někdy mohl vidět znova. Mně by vlastně vůbec nevadilo, kdyby někdy přišli s podobným konceptem, ale třeba s jinou skladbou. To by taky mohlo být zajímavý. No, jasně. Cool. Takže já si myslím, že zbývá tak třeba 150 000 dalších koncertů, který jsme nezmínili, ale bohužel vybírali jsme jich jenom pár. Tím bychom to mohli uzavřít a vy nám do komentářů můžete napsat, jestli s náma souhlasíte, jaký koncerty jste zažili, jestli jste byli i na těch, o kterých jsme mluvili a budeme rádi, když nás budete poslouchat zase příště. Budeme taky moc rádi, když nám dáte odběr a like na tohle video a když nás začnete sledovat na Instagramu. Mějte se hezky a Tschüss. Tschüss.